Edva z dalšího videa, dneska jsme tady společně s Márou Botmanem a dál nevím, kdo tady je, nějaký kokot prostě, no. Pěkně. A Jirka ahoj. Král fejkovej, protože má korunu tady v Minecraftu. No, no a dneska, já nevím, jak se ta minihra jmenuje, protože točí Mára, jdeme si zahrát teda Item Shuffle, což je vlastně minihra, která znamená to, že Botmane? Že mizím, čau, tam je vesnice. Jdeme na to. Aha, tam je vesnice, aha. Dobře, tak jenom, jenom abych vysvětlil teda divákům, čím spočívat, dal jsem nehrát, tak je to minihra, že vždycky to, každému zvlášť do chatu napíše nějaký blok, který my musíme získat. A musíme ho získat, nebo item, respektive, který musíme získat do inventáře. Já a máme na to omezený čas, 5 minut, kdo to nezvládne, přijde obod, máme každý jakoby dva body, jakmile budeme mít nulu, takže dvakrát, že zvládneme item, tak vypadáváme. OK, nice, super, děkuju Máro, že jsi to vysvětlil. Tak jo. Já začínám s jedním životem, jo, jakoby. Jsem to teda vymyslel. Jsem tě odjebal Iron Golem? Ne, já mám akácia plank. Já nevím, co mám, já jsem se vlastně nepodíval. Water bucket, no, tak to jsem... Když tady na mě koukáš, jak tě zabiju za chvíli. Water bucket je easy, kámo, water bucket je actually easy. Ty hlavně golema, že jo? Necháte mi golema, prosím? Ne. Mm, prosím, je to moje video, kluci, první moje video, ty vole. No stahy toho, prosím. Ne. Já bych řekl, co seš, ty vole, Davila, ale ty nemůžu. Řekni to, toho mě bylo tě zakázáno říct na streamu. Jau, ne vole, ty mrtko. Vy mrtky, nech mě. Ne, fakt ne, nebo. Bodě mi pomáhá, bodě kámoš. Dimu, nice. Bodě kámoš. Vrať mi to. Kámo. Dobře, ne. Co chceš? Koblestovny a píčovinky. Jdeme zase tam šikanu. Za mrtku, já nemůžu jít na chvilku. Mary, nemáš za to, že jsi mi dva chtěl poradit s biomem. Děkuju. Ale neporadil ti. Snažil ses. Bacha, ti nevyleze na to, já jsem chábr, neboj. Ty vole, dík, ty vole, hoku. Jde mi aspoň vrátit ten krumpáč. Ale on nejde za mnou, ten kripl. Tady máš jídlo, tady máš jídlo. Prosím tě, volím mu cestu. Víc se nedostaneš. Já tě tam dotlačím. Já tě tam nové blowjob, potom za tady to. Dík. Dej mu, dej mu. To bude na jiné sociální stránce. Dej mu. To bude, ano, to bude na jiné sociální stránce, na jo. Jen mi dej ten iron. A kdyby se dáme a pánové chtěli, tak v popisku má moje odkazy. Zastav se, má tam link tree, se někdo tam mývají sledi na Twitchi. Zastav se, já ti to hodím. Mori, já chytnu dobrý ovci. Dobře. Já neviděl ovci vůbec žádnou, chápe? Jsi se zastavil. Dobře, stůj tam. Zůstaň tam. Dobře. Nehodíš mi to do vody, tedy kriple, že ne? Ne. Já nemám vole, ty. Já nemám dřevo, já nemám to, jak to vycraftit. Okay, na děkuji, děkuji. Dej mi to rychle. Dej mi něčí šmara. Jo, pojď mi to tak. Ne, tak to si tam naplnit rovnou už. Mám to. Vyhoď a seber. Jo, dobrý. děkuji, že jste mi poradili, já jsem totiž úplně neschopný. Easy! Já jsem furt našel jedinou ovci. Víš, kde je ovce, Davele, ty? Za meč, nebo beč, meč, beč, beč, beč. Dobře, za peč. Dáš mi ten kýbl, Mary, s vodou? Dáš mi ho? Tak mám svůj item hotový. Tak jo. Dík. Já ne, já nemůžu nejít ovci. Ty máš ten? A co potřebuješ za blok? Ty máš... Oranžovou mám, prostě já nemůžu nejít ovci. To musí těžký na oranžový vlně, hochu, já jsem potkal tolik ovcí. Takže bych s těma nakrmil celý Somálsko, chápeš? Kamo, já jsem ten nejíc a malký člověk na světě, chápeš? Já nedokážu najít ovci ani. Já jsem na skurvených pláních a jediná ovce. Ale dám akáci. Takže mám tady 1000 slepic. Prosím. Ale no, Dark Oak beru. No tady nic není. No není no. Nešel jsem Dark Oak. Dark Oak mě nezajímá jakoby co si bude. A tak je fajn mít to dřevo u sebe. Je to fajn, ale je to koubu. To fajn. Dark Oak taky jsem našel, ano. Ovce u toho jsou, ano. Jich tam hodně. Hodně ovcí. To jo, je ale ovcí, levele. Jakmile ten blok mám, tak se nebo začne spawnovat. Ah, spruce. Jako, co jsi měl za blok? Oranžovou vlnu prostě, jako nejjednodušší věc ve hře, že jo? Oranžovou ale vlnu? Prostě. A jak uděláš oranžovou? S červený a žlutý. 10 sekund, boutý. Můžeš to prodrát znovu potom runu. Počkej, jako mi chceš říct, jako potmene, že ty nemáš jako první blok? Tak akácie, jako. No a? Stopujem, když potmene nemá. Ano, oranžovou postel, ještě chápeš? Ještě jsem měl lanternu. Nemáš, že jo? Jako měl bych, že? Lanterna je easy. No, drž hubu, ale mě se nechtěla dělat, jo? Jo, jasný. Problém je fakt. No, tak můžeme začít asi, ne? Ano, jsme ready, můžeme další. Kurva, pumpkin, ty píčo. Red, ten, aha, takže... Gorn flower. Flavor je slunečnice tam všude, diorit je bílej. Ok. Jen aby, minule jsi to... Andesit je šedej, granit je oranžové. Vím ne, dobře, ale. dobře, máme červený... Máme červený, ty, no, sklo, vole, no. Cornflower není to dále. Není moc pro mě jednoduché. Cornflower je slunečnice, ty opice. To je sunflower, ne? Aha. Já se v realitě z písku sklo? Jo. Tyba, to je hustý, vole. Takže takhle jako působí i do reality ten Minecraft. To je modrá, vole. Pejter, fakt ten Mára. Če, kde byla dýně? Nespavnu.
Co tu si tam je lava? Ne, bej ty kundo. Ne. To je lava chat. Moje tvůj chat si zmetl lavu z dýní. Nice, mám to. Výborně dávala, ty vole, jsem na tebe pišnej normálně. Dark Oak, no jo. No jo. Jo, Chango, let's go, let's fucking no, go. No, tak to seš. Že vlastně hledáš, Máro? Dýní, vole. No dýní. Ale tady jsou dýně. Tohle bych chtěl stíhat úplně bez problému, jako. Jako měl. A to jestli to stíneš, je druhá věc. Boom, easy. Peču. Druhej blok už je za dveřma, zatímco botman je fakt špatnej. Jsem ho měl jako první. A ještě ani nevíš, že jsem ukradl ten kýbl. Já vím, že jsi mi ukradl, jasně, neví, víš, vole, jasně, že víš. Když si to nedáš, tak jsi bot. Jsem moc rád, že mi věříte. taková jemná podpora obrala vždycky tak jako zahře u srdce. Kundo. Cože má, no? Halo? Tady máme Jungle, máme Dark Oak. Že nám chybí teď vůbec? Mára, tady má tlaky. Zlehka možná. Takže má máš tlaky? Drž píču. A já jsem se ho zeptal, ty vole! Zase se ani půl hodiny běžím, vole. Ale melony, bambus. Kde byla ta dýně, chat? Ty nemáš dýni? Já jsem je vybral. Bum, mám ale to! Nebude. Easy, kluci, vidíte to? Máro, co ty, jak jsi na tom? Blbě, vole, protože pod mě je píča tupa. True? Karma. Třeba ten debil chtěl vrátit ty vole ten kýbl a já jsem ho vzal, ani o tom nevěděl. A pak zase tady machule, že o tom ví, ale on zase hovno ví, že jo. Haha! Prosím, home, tady dodělat potlesk za to, že to že si zvládnu druhý kolo, prosím. Jsem spokojen. Proč se zabijíte? No, Máro? Proč se zabijíte? Máro? Takhle jsem se sečil. Hrám jiný furt. Takhle jsem se sečil. Tak jsi na svalu, že jo, tak tam byla. Potom ty máš minimapu? Nemám. Prováděj, kundo. Tak bys to viděl na videu. Máš cheaty za plík, který nevidí na OBS, mě tak Proč bych je měl mít? Ale byl Boďa vždycky takovej, kámo. No, Spider Jockey, ty vole, já kdybych měl prostě něco jako najdi Spider Jockeyho, tak já ho najdu vždycky. Nefam, ty bys ho nenašel, kdybys ho tam měl. Lianky jsou dobrý, ty by se mohli hodit. Tady farmu měl. I já. A na té farmě, pod Bena měl. I já. Počkej, ale stopujte, jo. Já jsem ready, když tak. To si green, děláš, prdel. Green, takže zelená zase, jo, je Beti, no tak to tak píči. Tak pojďte, to máte zase těžký jak svině. Ach jo, kámo, tam, proč tam nebyl ten sand? To byl úplně jednoduchý a zase green, ty vole, co to znamená? Píču. Co je? Co ty máš? Co jí píko, ty kokot? Co to je? Vokurka. Jakýže píko? Morský. Dáme? Je to tady. Hej, jak získáte huby z těch velkých hub? Kráj je, rozpíše sekirou. Vytížíš, vole, betrá. Prostě do nich mlať sekirkou. Stěna kraje. No já plátím sekirkou a nic. Tak se snažíš málo. Konečně. Hledám zelenou, to je zábava. Hledám oceán, to je teda prdel. Kamo, tak ale se vokurka není tak těžká, ne? Našel jsem jungle, ty kokot! Teď! Jsi kousek ode mě. Jsi našel spavné na skeletony. Jebe pod mě, ne? Doufám, že to natáčíš, vole. Jo? No, ale sedlo, hele, má novej kýbl, mrtko. A zrovna tam bude zásek, víš co? Zásek tam bude, bouty, jak čipuje. Vidějí mu tam prosím tě v postprodukci ten miniatur. No teda minimapu. X-ray. A ani nemusíš, já se ho zapnu koupit. Easy, máš jenom polévka, kahoši, takže. Já mám 300 stejků, ty vole, já si žiju. Jo. Bobová něco... polévka, easy. Zase zelený barvivo, já zase nemůžu čarodějnice. Já si dám pivo. Čarodějnici najdu, ale kaktus to ne. Tady hoří tak dole. Kde je kudle Penny Market, když ho potřebuji s kaktusama, vole? Tam jsi Penny Market, vole. Na jaký úrovni se tady těží diamanty? Tady to jde do minusu? Ale, jo, jde to do minusu, minus 58. Kam jedeš v tý lodi? Se mnou nebavl, no. Ty srvani. Díra, ty vole, kdo tvý máme tady byla? Chápete, ne? Našel jsem jako průrubu. Mě napadlo jakože to, vím tak? No, ne, to... Nebo teď někdo píše. To je pík Mario humoru tohle. Hele, dýně! Kdyby nahoru, Máro, ty chtěl? To byl taky humor, ta dýně? Ne, to bylo... Nepotřebuješ nějaký pík od Silk Touch? Ne, nepotřebuješ. Může to být tady nějaký si pikle museli být, jo? Jaký pikle? Na tebe jakou pikle, počkej, ještě odbuchnu ten týčka, pičo, tady dělám trepu na tebe, ty debile. To je pohodě. Jo, přes zimu tam dojde, přes celý svět tam trefí zrovna. Jediný blog, pokud bych se nevím, co bych udělal.
Já mám to jeblou, že jo, tak ten budeš vykopat. Kytičky. Au, skeleton tu pepě jebanej. Kde je ta kejvka? Teď tady byla. Teď tady byla, tak tam asi bude znovu. Hele, já jsem rád, že jsem na svém videu vyhrál. To mě jako stačí. Já na svém videu zase prohraju, ty vole, za jako vždycky. A ty prohráváš všude, to není tvým videem, vole. Držu, bo máš přítelkyni. Do dvou hodin. Do dvou hodin. Hele, můžu zařídit, můžu zařídit. No zařídit nemůžeš, když nemáš papíry. Hej, Mor, je dneska fuck on fire s tady těho urážkama. Co, Máro? Našel jsem ovšem monument. Co jsi ukázal, ty blbečku? Hele, já už jsem ready na dobrý, to. Dobrý. Kam, ale kde jsou sípy, kle? Žádný green, ty vole, žádný. Prostě žádná poušť. A za hoku potom řekne, hele, poušť. Ne, ale teďka jsem pod zemí, já pak najdu jeden portal, dvě vesnice a až potom poušť. Tam jen po mě dva borci a Easy Trident, chápeš? Taky zabij, ne, alo? Zabij na Easy Trident. Jo, tak no. Hážeš znova po nich, vole, vem ho, uchop ho jako tvé péro a prostě ho mrskni. Ty věří, Máro, že to zvládneš toto. Já jsem prostě během dvou natáčecích videí, lol, prohrál by to jinak všechno. Bylo, tak jsem nenašel ani jednu skurvenou poušť. A tak to si zvykej. No, 10 sekund. To ještě můžu stihnout. 6, tak to už ne. Ach jo, no, tak stopuj, no. Outlook! Teď, pičo! Ne, kámo, nemůžu mít prostě melon slide, když mám 1000. Marvek, stejně, já jsme to netrefili, no. Kámo, mě to napsalo, že bych dostal stick. Chápeš? Stick, pičo. Pičo, ty už jsi úplně mrtvý, Máro. Pojď, co bys měl ty? A jo, drkuj. Já mám černý sklo, tak mám že já jsem videu. No, tak jsem zvědavý, co tady dostanem, no. Tak pojď, já už se přijmeju do nedru, kámo. Pojď. Green tropical fish, běž se přijdu. Mě to dalo, mě by to dalo. Tobě jebe, pičo, green, ty pičo, znovu, tak jdeme hledat dál, no. Co tam máš? No, k zelenou tuž, jo, vlnu. Nemůžem skipnout. Ne, tak ale pokud to nesplníte všichni tři, tak se neočítaj body. Tak to prosím vás, nes... Nebojem, More, já mám zelený sklo. Velkou, to má problém. Já mám tropical fish, kde ty vole, no, pavouk, vole. Tady něco bylo. Něco neviditelného. Není to Mára, ty debile? Arku? No, jsem to já. Dej mi zelenou. Arku, nedávej mu zelenou, nebuď smrt. Nějaká písnička s pavoukama, jenom že bych jim to zaspěl třeba, že by se nějaký spawnul. Můžete přestat zabrávat ty zelený barvivá? Ano, tak se jenom čurák drží, vole. Golem Moriolita, zelený barvivo, víš? To je bomba, ty vole. To je super, ty ve takový kousek a přitom tak daleko. No jasně, teď bude prostě den, když já potřebuji pavčendu. No jasně, creeper, třeba jsem zkusil. Maro, domluvíme se nějak, ne? Co bych ti říct? Můžu ti říct jednu věc jednoznačně. No. Když půjdeš rovně, dojdeš do bažiny, která je fakt extrémně dlouhá. Když půjdeš doprava, dojdeš do prdele a doleva taky do prdele. Maro, dej to, Locate Desert, ten poschal nějaký daleko poušť od něj. Tak můžu dát Locate Biome Desert, ne? No nebo Biome, že to je jedno. Co je, Maro? Máš kousek, Maro. 3000 bloků. Bole, podle mě není čas ztrátit čas, než já bych zamřel hlavu. Hned mi dej tu zelenou barvu. Hned. Hej, já bych to asi... Hej, počkej, pojďme se domů. Mori, minus 2000 a minus 644. Takže to máš, no, 4000 bloků dobrých. No, tak mě by to dalo stejně. Tak to nic, kdyby já zkusil najít vesnici, jestli tam nebo někde zelený barvy, vole. Ty nechceš to rovnou stopnout, ty jsi jako dával taky nedává. Jakože, já jsem taky v hajzlu. Můžu vám to rovnou stopnout, jestli se domluvíte všichni. Já přijímám. Já taky. Tak já mám rovnou restart, jo? No, jasný. Kvarc! Restart znovu? Hlava půl! Tady, to si děláš prdel. Tadle hra! Tak aspoň nejsem myslím, sám. Myslím, že Mori musím... Tadle skurvená hra! Co tam máš, Morčo? Ty píčo, smooth kvarc stairs, vole, že jo? To je easy. A kde mám zjít asi kvarc? No v nedru ne, já už do něj jdu, kámo. Já hledám diaboty, vole. Hej, mezi tě, co Morča se stěže na nether, tak já už se skoro v něm, jo, takže jen tak. Kom? Já našel pillager mansion. Auch. Máro, pojďte se na mě. Říkám, jsem se prokopal a fakt cheatuju. A spawner, haha, lol. Lol. Tam asi nebudou diaboty, co? Tady není ani... Děli na zombíky. Tinta? Nazdar. Tam ten spawner, jak je zadělaný. Ty vole. Ne! Já jsem misplacenul vodu. Je dlouho mi šopsi dát, to nemůže být tak dlouho, ne? Ne. Je druhá čestka do prdele, proč tady zadělaný celý? To vykopu. Tak nic. To nemůžeš kopat jen než minutu, ne? Já jdu zase dolů. Kopeš asi dvě minuty, no, jestli máš kamenej krumpáč. Ironovej. Nemůžeš teda tak dlouho. Trvá to hodně dlouho. Fakt, uvidíme, no. Já budu hledat diamanty třeba 4 roky. Tak je celý.
Jsme na 12 hledám diamanty. To je tady to. No však. Kam máme možná poslední druhý portál, vole. Co se tady zase dělá? To je fakt na 3 roky. To je prostě Rambo, ty koko. Rambo. Oh! A, jeden. Máme je. Easy. Že čítuju. A čum na to pak zje, ty vole. A jedu. Tady kvůli diamantů. Jeli na chestplate. Flint and steel. A tady ty máš gravel hned. Našel jsem book. Dobrý, našel jsem nejlepší book na světě. Co jsi našel? Book. Jak to ochce. Okay. Nemůžu říct, když máš full inventář, já ti jsem takhle, mám 8 diamantů a měl jsem udělat diaboty, že jo. Já když mám full inventář, tak jsem to chtěl vycraftit přes shift a ono se mi to uznalo a ty diamanty mi zůstaly. Lol. No tak! No tak, nebuď kunda! Jebe! Já tě nejebem! Pojď, co je to máš ten diamond, ty pič, máš dobrý spawn, jak byl na ty kvarce. Jsi říkal, Davele? Ty máš taky blond, že? Jo, jsem hledal boty. Já ráně nevím, co mám dělat, vole, teď. Já se bojím, že všechno. Jak udělám kvarcový ty schody? Jako z bloku nejdřív? No ano. Jo. To by jebe. Ze 4 kvarců, ze 4 toho kvarců máš jeden blok. No to je bomba, mít zase spawn cutter, jsem... že jo? 10, ne! Jebe, kámo! Kdyby chvilku, No, tak GG, no. Jsi minus, Mori? Diamonds. Oh, já měl zvonek. Já jsem minus, no. Já jsem minus. Pysíš. Kámo, jako sleduje to, co jsem dostával, ty Google. A devil tam. Můžu vám to zapnout? Mám elky. Jak se na tom zvonem? To taky byl kvart, kámo, co pečíš, Mori? Tak jist, tak se to rozhodne mezi Davelem a Botmanem, no, bohužel. Má to zapnutý, jo, mimochodem, má to zapnutý, mě tam blok. Vím zonstem, chápeš? Pohodě, to podle mě nedáme oba. Já to dám. Netherward blok, co? Netherward blok, to je prostě Netherward, nejenom. No musíš nazbírat 9 Netherwardů, udělat z toho blok. To se dělá blok? No. Fakt? No. Nic se neprává, tak já ještě 2 body. Ale já mám taky pocit, že Netherward blok může být i jako, že je to jako listy těch stromů červených jsou Netherward bloky možná. Jo, Netherward blok je ten strom, listy toho stromu. Já potřebuji Crimson stem, že jo, to je ten červený. Já vůbec nevím, co to znamená. Skip, to bych skipl. To jsi ty červený, já to najdu. To počkej, to myslíš to, ty vole? Jako z těch stromů? Ano. Devil má teda 2 nebo 1? Tak to jdeš dobře. Já mám 2. Nevíme. Jo, jdeš dobře. Kurva, jak to má asi jít, kurva, když to tis... viděl jsi to, kde to je? Ne. Doleva! Nápadně musím, vole. To jsi boťan, au! A však jeden jsme hromadně skipovali, takže máš taky jeden, ne? A jo, to je pravda. To teče láva, hochu, hostě. A tamhle Moriho ten, ty vole. Doleva, pičo! Oh, můj bože. Je láva. Tady si prostě spolná láva, takhle prostě, vole. A teď co to je, vole? Já. Čekčete, tohle se Netherward blok, vole. To je Crimson Stem, to je fungus. Co je Netherward blok, já vůbec nevím, co to je. Položíš to prosím přede něma, já jenom chci vidět, jak to vypadá. A, to. Tohle to. Máš to? Jo, nice, Davel. Výborně, Davel, výborně. A to jak je na tom Botman? Já mám lávu. Jak je na tom Botman, že by Botman prohrál proti Davelovi? Já jako mám dva, jako já jedu náhodou, já mám celkem na jednu stranu štěstí. Ano, máš štěstí, ano, máš pravdu, počkej, já jsem takže jako byl jsem kvart, tak jsem jenom jako těžší kvart, tak to zase nejde štěstí. Botmane, Boťo, nevím no. Botmane, Jo, před tebou je láva jedna, ale trošku větší kousek. What? Co? Tu odkaď připlula, zničuji se láva. Tady už 3 roky. Je tam si generovalo, ne? A zničuji prostě připlula. To je divný. Ty smrde, zaplej si lávu, kde seš, ty. Co je, já jsem se teď portnul, ty debile. Aha, tak mar. Jsem u Botmana teďkom. Jo, teď už ale. Já jsem slyšel, jak mi chtěl zapálit. Hej, ty smrdi. Celou dobu tady umělý tam. Jau! Smrde, jeden vás. Láva, jakoby jeden. A co uděláš teď, no? Je, ty vole, Botman, tady to je zábavný gameplay. Můžeš přestat? Máš před sebou lávu, máš před sebou lávu. Otmane, mám před sebou. Já mám splash bottle water, že jo? To je ta láva, co jsem říkal, Botmane. Já budu mít potom něco z fortressky, potřeba blazerat. Tak davče. Pojď jako nevím co, ale už bys to mohl mít hotový, jako celkem se tady nudím. To je svůj problém, jako by nemůj. Já nám flint, more. More, jde mi flint. Záda, debile, záda. Já! Co je, Davele? To je za kvarc!
Joj! To nehasí! Jo! Já skurvenej, láva všude. Na stejné skvělky. Čo, jsi se spawnul, chápeš? Víš, to nejlepší, že ty se spawnul tam, kde Mára tam rozlival tu lávu. Tak je retardovaný. Kámo, podívej, kde se spawnul potvr, prostě. Já jsem jenom viděl, jak se rozlivá ta láva z toho stropu, vole. A potvr, kde to kurva jsem? No kámo, nic. Kámo, nejlepší, já prostě kam Burulinka a mě to, kde to kurva jsem a potvr, kde to kurva jsem? Dozvěděli jsme se, že vlastně Davil je vlastně nejlepší hráč této minihře. Já děkuju mnohokrát, že jste koukali tento video, pokud jste viděli, budu určitě, dejte like, komentujte, odběr, budu moc rád. Kluky máte v titlu, všechno důležitý máte pod streamem, pod... v popisku. Pod streamem, a... všechno máte pod streamem, kdybyste chtěli, kdybyste potřebovali ještě popisku, pod streamem. Můj merch jako první odkaz, budu moc rád, když ho koupíte, a Twitch a Instagram budu moc rád, když tam budete chodit a dávat followy. Mějte se krásně, ahoj! Ahoj! Bye.